A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Robloxu a dneska tady máme zvláštní díl, protože budu hrát sama Tycoon a jsem taková nervózní, takže poprvé tady máme sama Tycoon a je to House Tycoon, nehrála jsem to, nevím. Zabrala jsem si nějaký dům tady u pláže, takže asi teoreticky začneme tady něco, co je free, že jo, aby jsme tady nějaký, jo, co to je? Počkejte, to chci vidět. Ne, to musím dát. To jsou nějaký hamburgery, ne? Že jo? To nějaký jídlo. Zrovna tady bych asi nebych nečekala to, že bude tady lítat jídlo, nebo aspoň tak aspoň vypadá. A nemám na to. No. Takže, účelem této hry je sbírat peníze a kupovat věci. To chat. Prakticky. Tady se spawnuji, mám krásnou pláž a jo, tam je až moře, to je strašně daleko, tam nepůjdem. Jsme tým zelený, jestli tomu tak chápu. Možná, je to dost možné. Jo, tady ještě máme. Jo, tady, jo, takhle. Takže my tady kupujeme věci, nebo tady se nám prodávají, že jo, tady sbíráme peníze a tady budeme konečně stavět svůj barák. Tady se dá, jaký bude. Makoušek, to je. Za 10k, ježiš, já vůbec nekoukám, kolik mám peněz. Jo, jasný, teďka mám 3500. Tohle stojí už 5. Tak musíme vydělávat, že jo, takže samozřejmě dřív koupíme tohleto. Už je to za 10, oh, to už je za hodně. Celkem nám to lítá tady. Tak jdeme něco koupit. Aha, 120... 1000, 80 000, 10 000. Na to nemám. Takže musíme asi nejdřív tohle kupovat. Kolik máme? 10. Mám na to. Teďka potřebuju 15. OK. Dakar. Jasný. Jdem se projít, než se nám to trošku jako... trošku se nám to naspoří. Tak co je tohleto? Jasně, nechci. Já jsem nechtěla umřít a... Nic jste neviděli. Nic jste neviděli, jo? Jste svědci, nic jste neviděli. 16, mám na to. A stále jako tam jezdí nějaký jídlo. Že to jsou hamburgery? Je, tamhle spadla houska. A věřte tomu, tohle bych nic nechtěla pak. Když to chodí takovýmhle stádiem, že je to houskou dolů a nevypadá to moc hezky. Jdeme si pro další peníze, máme tady 12 000, jo, taky bych si to mohla vzít, že jo. 14,5, tohle chce 17 a tady 20, o, už na to máme. Teda 14,5, jo, já jsem měla 14,5. OK, stále hamburgery, jo, to oni se nám tady... Jo, dávají takovýhle přepážky, to nám asi trochu jako dává lepší jakost, nebo jako, chápete mě, že jo? 20 000, tady už máme krásných 11, no tak ještě potřebujeme. Nějak se koukneme, tamhle nějaká holčina, tamhle je i tamhle, a tamhle to vzadu taky, nebo to je tam asi udělený jen tak? Asi jo. Asi jo. Jdem si pro další peníze, protože už máme na další věc. Tohle stojí 30, aha, a tohle 25, jasný. Tak na to nemám. A taky bych mohla dělat ten barák, že jo, to by nebyl špatný nápad se trochu zapojit do toho baráku. Tak jo, tak tady koupíme tohle. Jo. Tady máme za 40 000 moc drahý, za 120 80 moc drahý, na to nemáme. Na to nemáme, takže budeme kupovat další věci sem, takže máme 13,4. Nemáme na to. Ještě chvilku a už budeme mít na 25. Buy fish... Sakraka, nemám brýle, tak to skoro nevidím. Jo, jsem velmi slepý člověk. Ale už na to máme. Zase, nemůžu tam dávat i něco jiného, třeba Coca-Cola, jako aby to bylo něco lepšího. Hranolky by tam mohli dávat, jak mekáč. Ne, že bych samozřejmě tohle to jako v životě nejedla, jo, nebo že bych to nejedla, já to jim skoro furt.
45 tisíc, aha, to už mám tolik. Za 40. To už máme 14 tisíc a teď se mi to seklo. Pecka. Ha, ne, už to se nabíjí. A máme kolik? 50 plus. My jsme mohli konečně něco koupit i z toho baráku, co? Já tak mám 79. Jdem koupit tady za těch 80. Jasný. To byla velmi důležitá věc, si myslím, jako. Ale ještě nevím, k čemu já. OK, máme zase 50, takže koupíme tohle. Potřebujeme hlavně ty peníze, takže pak pořídíme za těch 40 tohleto, což na to nemáme, ale teď už jo. Aha. Jo, zdi! Teďka jsem si chtěla říct, cože jsem, za co jsem to utratila. 70, kolik mám? Mám na to i... Tohle byl blbý nápad. Tohle se mi zrovna hodilo, jak tam nebyla ta zeď. A, trávník jsem koupila. Zbytečná věc. Sakra, teď už musím chodit fakt jenom těma dveřma. A to je na houby. A tohle mám i jasně. Další pultík, úplně zbytečný, nevadí. Já ho určitě potřebovala. Koupíme tady něco zase tady. Na tohle mám taky, super. Chci další peníze a jdem si to vybavit za 60. To jsou dost hnusné rostliny, ale dobře. Za 100. Co jsem si koupila teď? Vůbec nevím, nevadí. Utratila jsem 100 000 a něco. 30. Stoleček, celkem sexy. Celkem sexy. 109. Aha, tohle za 200, tak na to nemám, ne? Aha, mám. Jasně. Chodník, ten jsme potřebovali. Ten jsme potřebovali. Jsme nechtěli chodit v bahně, že jo? Proto jsme si to taky pořídili. Za 40. Jasně. Další. Kolik máme teďka? Furt máme hodně. Židle. Tak si rovno koupíme i tu druhou. A dokonce i tu třetí. A dokonce i tu čtvrtou, ale na tu už nemám. Ale my si tam můžeme sednout. Ne. Fakt že jo, sedíme. To je top. No nic, jdem si vzít další peníze. Takže čtvrtou židli, že jo, do čtverce. Ne, to se říká se trojkou, nic. Mlčím. 43. Jo, co to je? Nemám šajna? Ona zase otravuje. Měli byste si něco pořídit, aby mi sem nelezla. Stolek. Kolik máme? 353, aha. Terasa, hustý. Kolik mám 53 tisíc, nemůžu si to pořídit, kolik stojí tohle? Moc. Nevadí, jdem si pořídit tohle. A jdem si pořídit třeba tohle. Trávník, na to nemám. Za 700, teda za 70, další hnusný rostliny. Jasně, tak já jdu pryč a jdem si pořídit něco tady. Aha, další. Tak tady. Jasně. Za 120 tisíc jsem si pořídila hnusnou kytku v hnusném květináči. To byla tak užitečná koupě a byla tak prostě užitečná, no, jednoduše. Bože. Kolik máme teďka? 413, tak si dokoupíme, že jo, tu zahradu tady hnusnou. Aha, další mi to už nenabídneme. Asi protože říkám, že je to hnusný, co? Ale ono to fakt hnusný je. Lidi, chtěli byste snad takovýhle hnusný kytky před oknem, které by bylo tak krásné a krásný výhled by k tomu byl? Já teda ne. Tohle taky nevím, k čemu je, ale to nevadí. Ta sedačka nevypadá špatně. Ta je fakt hezká. A ta televize, ta je top. Ta je top. Já si myslím, že tahle místnost nevypadá špatně, je fakt hezká. Fakt je hezká, mám jenom 70 tisíc, na to nemám. Jasně, domčo, vypadáš fakt ošklivě, sorry.
Měla by si spořídit vlasy. Jasně, kohoutek? Mhm. Jasně, mikrovlnka? Jasný. Aha. Ježiš, ty věci jsou tady nějaký drahý už. Ale to vůbec nevadí, protože já už mám zase strašně moc penízků. Jdem si pořídit tamhle to. To mě zajímá, co je. Aha. Dobře. Jo, posilovna a na to už nemám. A takhle to nevypadá špatně, ale teda ta kuchyň ta je mega drahá. A co je tohleto? Vůbec nevím. Jdem si dokoupit svůj... svoji pracovnu. Tak to musím říct od Apple, Asus a Apple. Ale hodně dobrý. Hodně dobrý. Chci další peníze. Kolik máme? 406. Tak jdem něco vybavit sem. Security. Na to už nemám. Nevadí. Bych si měla koupit, co je tamhle to, těch 400. Se chvilku počkáme. Chci tamhle to pořídit, tohleto. Něco, nevím co. Jasně, a tady si koupím garáž za 450. Ta kuchyň je možná dražší než ta garáž. Ale koukneme se ještě ven tady, na terasu. 430? 350? Jako vážně? Oh, to je fakt drahý. 140 kolik vám je? 168. To vypadá hustě. Celkem mě zajímá, jestli to bude mít druhé patro nebo ne, ale to se necháme asi překvapit. Jasně, berem si další penízky. Takový divný, že tady není to okno. To mě tam trošku jako deprimuje. Nevadí, jdem si dokoupit kuchyň. Aha, na to už zase nemám. Jasný, nevadí. Za 105. Jo, hrusný kytky do baráku. A celkem příjemná hudba k tomu hraje, takže v pohodě. Toto trochu jako nacvedlo. Tak jo, jdem si pořídit. Jasně, další linku. Ta 145 na to nemám zase. Je! Yeah! Čučte na to, má stejný kalhoty. Oh. Kačanda seš. Tě otevřu, ale ne, že mě zabiješ. Ok, lidi, trochu jsme si našetřili, nafarmili prachy. A jdu si dokoupit ještě tohleto. Jasně, květináč. Další květináč a... Mám i na tohle. Co to je? Fuj. Na to už nemám. Nevadí. Jdem si vzít další prachy. A jdem si kouknout po okolí. Co je tohleto? Já tahle ta holčina má stejný kaloty jako já. top. Takhle už to nevypadá jako špatně, ale je to drahý. Fakt je to drahý. Musíme trošku farmařit, no. Tak jo, jdem na další koupy. Tamhle to jdem dokoupit. Jasně. To jsem potřebovala mít v baráku, jako to bylo určitě tak důležité je. Dobře, kolik máme teď? Málo. Aha, 9,9. Nechci sedět, chci stát. Chci pro další prašule. 150. Málo. Jestli 16, to by už možná bysme mohli něco zase koupit. Hele. 145. Aha. To bylo zase důležitá věc.
Důležitá věc. Ok, jdem koupit tohle. Jo, to bylo taky důležité. Mám ještě něco? Jo, tamhle ještě něco máme v baráku. Teda v obýváku. Aha, to bylo velmi taky důležité. A jo, na další věc zase nemáme. Jasný, nevadí. Už jo, už zase máme. Ještě koupíme. Nechci sedět. O, světla, ty vypadají hustě. Vypadají cool jako. 160, tak na to nemám. Haha. Teď ještě taky ne. Ještě se chvilku musíme počkat. O, teď už to bude mít. Teď už to bude mít. O, a celý obývák máme lidi hotovej. A vypadá pak dobře. A myslím si, že tady to ukončím, protože první místnost máme a budeme pokračovat v dalším díle. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího tycoonu. A ahoj!